Hana Jibtnerová vystudovala pedagogickou fakultu v Brně a celý svůj život zasvětila učitelské profesi. Když v roce 1979 podepsala Chartu 77, byla samoživitelkou na mateřské dovolené se dvěma malými dětmi. Svým podpisem chtěla vyjádřit zejména solidaritu s pronásledovanými disidenty a rodinami politických vězňů. Na gymnáziu v Jilemnici, kam po mateřské opět nastoupila, se řediteli přiznala, že chartu podepsala. Na Češi čekala dusná atmosféra a všemožné překážky, které jí komplikovaly skloubení zaměstnání a péče o děti. Do opozičních aktivit se více zapojila po uvěznění disidenta Pavla Vonky. Nejdříve kvůli němu zorganizovala protestní hladovku. Později, když v dubnu 1988 zemřel ve vězení, promluvila na jeho pohřbu. Po roce 1989 pokračovala v učení a zapojila se také do aktivit Občanského fóra.